Zdravím lidi, já jsem Martin Rota. A já jsem Patrik Kořenář a tohle je Netpuls. Star Wars The Last Jedi se blíží a dávají nám o tom vědět naprosto narvaným trailerem. Sakra, tady věcí na celý díl Netpulsu. No, první překvapivá věc, Luke dokáže mluvit. Captain Phasma přežila, což není tak překvapující, protože to má být novej Boba Fett a dokonce bude i něco dělat, stejně jako Boba Fett, tak snad nám tak brzo neumře. Trochu děsivé je to roztomilé zvířátko, které sedí u Chewbacky. Jak se tam dostalo? Co tam dělá? Není to náhodou syn Jar Jara? Pokémon Ultra Sun a Ultra Moon. Je teda krásný, že mi stačí normální slunce a normální měsíc, potřebuju k tomu Ultra. Tady jde vidět, že ten člověk, který vymyslel název stanice Prima Cool, má pořád zaměstnání a vymýšlí názvy. První věc, kdo by si vybral měsíc? Slunce je hvězda. Měsíc je kus šutru, do kterého někdo bodnul vlajku. A možná hologram. Z traileru se docela blbě dá komentovat ta herní část. Ono celkově to vypadá, kdyby to bylo vytvořený dítětem s ADHD. Díky ultraměsícům a sluncím tu budou i ultra beasts, jako chodící komín. Disko hlava. Tulipán. Well, he's pretty big. Je sranda koukat se na to, jak se v Transformerech mlátějí roboti. Ale my chceme Pacific Rim 2, kde roboti mlátějí monstra. Určitě je tam nějaký složitější příběh. Ale řekněme si upřímně, kvůli tomu se na to nikdo dívat nebude. Nejvíc by nás zajímalo, po čem to sakra střílej na ulici. Možná přijdou nějaký malý potvůrky? Nebo mu střílej na varlata? Tady se určitě můžeme těšit na víc robotů, větší monstra a víc Číny. Což nemá určitě nic společného s ekonomickou situací Hollywoodu. Super Mario Odyssey. Tohle bude magnum opus Nintendo. Protože se nezdá, že by to byla jenom jedna hra, tohle bude asi celá kompilace. Zaklínač teďko asi někde sedí v rohu a cucá asi palec. Protože Mario je teďko novej alfa. Jeho nová posedlá čapka bude schopna ovládnout prakticky cokoliv. Těžko říct, jakou ďábelskou smlouvu musel komunista Mario podepsat, aby se dostal k takovéhle moci. Mario se bude pohybovat po celém světě a možná navštíví i Jurassic World Evolution, protože ovládne tyrannosaura. Take that as a yes. What? The ring. V novém Justice League traileru Superman žije. A pak zas nežije. A ve filmu možná zas bude žít. Nehrajte si s našimi srdci DC. Je teda mrtvej nebo živej. Ale pořád máme ten samej strach, že těch příběhových linek tam bude moc. Hlavní část filmu se pak bude odehrávat v magické krajině Steppenwolfa, kde Batman působí asi tak přirozeně, jako český dubbing Ricka Mortyho. Moc dobrá snídaně, Bat. Vážně z těch vajíček vyrobila Blivajs. Vizuálně, hlavně v těch nočních scénách, protože tam jsou hlavně noční scény, vypadá film úžasně. Ale bude tohle stačit? Přeci jenom v minulosti to nestačilo. Jen málo kdy se objeví něco, co je hra roku už jenom z traileru. A právě tohleto je Untitled Goose Game. Od tvůrců Push Me Pull You přichází tahle zvláštní stealth logická hra o neposlušné huse.
Ony snad existují nějaký poslušný husy? Jako nejlepší by bylo, kdyby udělali DLC s kanadskou husou. To je prakticky inkarnovaný zlo. Hra ale vypadá vážně dobře a zdá se, že bude nabízet spoustu možností, které navíc budete moct řešit se svými přáteli v koopu. Takže díky za sledování Netpulzu. A napište nám do komentářů, co na netu zaujalo vás. Zatím čau. Mějte se.